Čau, ja som Alex, som editor videí a v tomto videu sa ti pokúsim ukázať moje strihacké zručnosti v týchto krátkých mnou zostrihaných videách. Co dělá ten tvůj bot? 4000 damage mi dal, kam hoď se uklidní. Můj bot 2 je úplně zmatený. Dobrý. Tak, dobrý den, já tě opět tady zdravím. Teďka to tady, ne. Tě tady vítám. Počkej. To bylo těsný, ultimátka. Já jsem myslela, že jsem tě zabila. Ne, kam? Počkej, Ne, prosím, nech mě být, Aha, ty ne, už dej mi... nemáš moc mít život. Ne, já nemám žádný životy, já jsem úplně v nouzi. Počkej, míč, bere mi ho bot. Ne, počkej. Bežím tam, kde sa gen spravil. Potrebujem heal. Hej, ty brada, ty poď sa. Nuska na mne? Jurek, healuj. Joj. Jak pôjde k nám, tak budem nadávať. Dobre. Nie k nám. Ale Jurek je frajer, ten chilluje, proste vrej do mňa, ty kokos. Kokos. Poďme, Dok, popuj ten gen, Ja čo robíš? som tej Nurske normálne zlomil členky. Obaja sú na mne. Jo. Toto je ukážka mojich zručností v Adobe Premiere Pro a ak ťa to zaujalo, neváhaj ma kontaktovať na niektorých z týchto aplikácií. Budem sa tešiť na spoluprácu s tebou a zatiaľ čau.